welcome to all. It's very difficult to predict the outcome of today's stage. The final 30 kilometres harbour no real difficulty and are thus conducive to the build-up of a group. However, it's far from certain that any true sprinters will be left in the peloton, given the number of climbs that come before. Tak já vás vítám u desáté etapy, potom propadáku v té etapě deváté, která byla horská a ty mě fakt nejdou. Přiznám se, že vůbec nevím proč. Tak se teď podíváme na etapu desátou, což je etapa kopcovitá. Etapa, která sebou přináší celkem 7 vrchařských prémií, je to teda docela jakoby dost, protože ve skutečnosti jich bylo jenom 5. Ale dejme tomu budiš, takže budeme bojovat o více bodů. Ta etapa je kopcovitá, to znamená, že nebudeme se tentokrát tolik trmácet do takových vejšek, jako jsme se trmáceli do posavat, takže zaplať pámu za to. Já jsem teď zaujmul opravdu naprosto nekompromisně jednoznačnou strategii, a to, že hned na začátku jdu do úniku a budu se snažit bodovat na těch prvních prémiích, který tady jsou, na těch dvou, a pokusím se v tom úniku vydržet ještě i na ty další, aby jsem aspoň nějaký body získal a dostal se aspoň trošičku dopředu z toho hloupého nějakého 7. 8. místa. Teď momentálně teda jedeme ve skupině 11 cyklistů, což je dobré, protože je to poměrně pěkná skupinka početná a ta už by mohla, když bude spolu spolupracovat, něco dokázat. Já doufám, že dokáže a že mě vytáhne k těm prvním několika vrchařským prémiím vepředu. Zatím momentálně si vůbec nevedeme dobře. Řekl, že si vedeme úplně pekelně. Asi máme co napravo. Máme na to v podstatě ještě nějakých 11 etap, takže já doufám, že se to podaří. Já doufám, věřím, jinak bych samozřejmě do toho takhle nešel. A musíme ten sportovský výkon nakonec do té Paříže dovíst, jako, já se na to už moc těším, doufám, že se to podaří. Tak, tohleto je etapa, která bude sedět takovým těm polosprinterům a polovrchařům. Je to etapa, kde by mohl nějakým způsobem zabudovat Alaphilippe, Kort, Gent, Anderson a podobní cyklisté podobního ražení. Je to etapa, která teda ve skutečnosti má, jak jsem říkal, jenom 5 vrchařských prémií, tady ve řejcích už jen 7, takže nám teda opravdu může přibýt hodně bodů. A koukám, že tady máme i jezdce s puntikatem drzu, takže je vidět, že ten zájem o ty body puntikaty je opravdu velikánský. Já hlavně si musím dávat bacha na to spotřebování té energie, protože to je prostě v tomto případě strašidelné. Tak, máme kilometr do cíle, já se musím přesunout dopředu, že já bych chtěl zabudovat za každou cenu. Zkusíme to trochu rozjet, ale nemůžeme to rozjet, musíme. Oni všichni sprintujou, je to možný. Z toho nebude vůbec nic. Pekínka. Už nevím, co mám dělat. Tyhle, to je jak u blbejch tohleto normálně. Dobrá, zkusíme to na další. To je dvojka. Tam bychom měli získat víc bodů. Luis Leon Sanchez is one of the veterans of the peloton. Ale už fakt, jako tyhle, nevím, co s tím. Tak teď bychom měli při tom sjezdu doplnit energii nějakou. Máme už náskok přes 3 minuty na peloton. Tady se nám to trošku rozdělilo, ještě byla jsem Hagen do druhou skupinu a ty jsou jen dva. Takže ty nás brzo podle mě dojedou, si myslím.
tak, nicméně zatím je to dobrý počin, jsme ve skupině, která si půjde pro budíky nějaký a když to prosereme jako teďka, tak bychom si jaký mohli po nějaký budík dojít, ale jsou strašně rychlí, fakt jsou strašně rychlí. Vidíme. Nicméně, je to pozitivní záležitost, jsme vpředu, nezaostáváme, energie nám zatím příliš nedochází, takže to je jako paráda. Jinak oficiálně je tohleto etapa, která se jela po prvním volným dnu v Tour de France, to znamená, že cyklisté jsou odpočatí a ono je to taky nasimulovaný tak, týře, protože podívejte se, co mám energie. Ten jeden den stačil k tomu, aby opravdu jsem tu modrou měl skoro celou kolem dokola a červenou tak, jak má být. Takže spokojenost, takže jsme v odpočatí, jsme po masážích, po relaxaci, po odpočinku, po dobrém jídle, takže doufám, že se nám ty etapy pojede dobře. Tady ty etapy se, ty vrchářské prémie nacházejí zhruba ve výškách kolem 1200, 1400, 1300 metrů, takže nějaký stoupání tam bude, za chvilku nás čeká jedno z nich, zhruba asi na výši 1200 metrů, ale nevím, jestli to úplně odpovídá skutečnosti v této hře, ale nicméně přijde mi to spíš jako skoro etapa kopcovito-horská. Tak jdem přímo proti sluníčku, takže není dobře vidět, to by to tmavé brýle, to zatím hra nesimuluje, tohle z toho, že by jako si cyklista nasadil tmavé brýle, ale zatím je to docela všechno v pohodě vidět, tak je to dobré. Skupina jde poměrně rychle, už se blížíme ke 4 minutám náskoku, je nás 17, to znamená, že nás i ti dva dojeli. Takže jsme se sjeli dohromady, skupina jde poměrně rychle a evidentně spolupracuje. Vždycky to chvilku táhne jeden, pak další a další, takže to je dobrý. A good ruler, a good sprinter, more than comfortable in the hills, is a tough nut to crack. Nám skončí taková ta jízda z kopečka, opět nám přijde jízda do kopce a budeme bojovat o vrchářskou prémii body za dvojice. Takých 6,5 km do vrchářské prémie. Tak uvidíme, jak to bude teďka, já bych konečně rád už nějaký body urval po té mizérii, kterou zažíváme posledních 5 etap. Takže si představím, že jsem tady ten pontíkatý trikot měl na sobě asi 3 etapy, tak je mi smutno, chtěl bych ho zpátky smutno. Tak. Stoupání v ní buchy jaký, bude to kolem nějakých 6-7%, takže to není zase tak různý stoupání. Máme 5 km do vrchářské prémie. Vezeme se za Krasem, který drží ten puntíkatý trikot, i když mu samozřejmě nepatří, protože správně by měl být puntíkatý Pogačar. Nicméně Pogačar jde ve žlutým, takže puntíkatý trikot nasazuje hned druhý závodník v pořadí. V tomhletom bodovacím systému o puntíkatej trikot. Tak, máme to 4 km do druhé vrchařské prémie. Já bych si to teď už nechtěl nechat úplně vzít. Chtěl bych možná rozhodnout trošičku dřív, než až ten kilometr před cílem, ale uvidíme, jestli na to budu mít dostatek sily. Zatím to vypadá, že sílu máme. Musíme s ní samozřejmě hospodárně hospodařit, protože zase bychom si to vystříleli všechno v této etapě. Ještě nás čeká dalších 11 etap, takže to je docela dost. Samé kopičky, proto kopcovitá etapa. Tak, 3 km do vrchařské prémie, nic se nemění, stále vede Kras. Já se udržím na druhém místě, zbytek jede za námi. Určitě spřádají nějaký plány. Jinak tato etapa vede z města Vulcania do Isoré, se to možná čte. Měří to nějakých 67 nebo 170 km. Takže poměrně krátká. Takže to takové je zase jakoby rozjezd před dalším týdnem závodění. Máme 2 km do vrchařské prémie a už se to tam začíná trošku po levý i pravý straně hrotit. Už se začínají ukazovat někteří. Co když vyrazíme dřív, to já nevím.
Teď mě trochu zmačkli, ale já vyrazím dřív. Vyrazíme do plných. Máme energii, máme. Tyjo, to nám nedá. To nám nedá. Ty vole, zase, samozřejmě zase došly síly. Tyjo, já už fakt nevím, co mám dělat. Já nejsem schopný v podstatě vůbec žádnou prémii vyhrát. Já doufám, že ta skupina se udrží ještě jakoby v úniku díl. Doplníme energii, co to půjde. Tě už to vypadalo tak nadějně. Já jsem měl takovou radost z toho, že se mi podaří z podlouhé doby vyhrát vrchařskou prémii a zase z mě došly síly 20 metrů předtím, tak jak to v této hře prostě je. Tyjo. Já jsem začít o 20 metrů později. Kdo to má odhadnout, tyjo, jak to bude fungovat? Přátelé, já se z toho zjevím normálně. Se z té hry normálně zjevím. Jako já jsem rád, že je takhle těžká. Já jsem rád, že se musí takhle bojovat o všechno, o každý metr. Je to dobře, to tak to má být. Ale jediný spocený jsem tady já. Ten cyklista tam i nejede. A čím víc jsem spocený, tím jdem pomalejc. Máme už skoro 5 minut náskok, to znamená, že to je náskok, který bychom mohli udržet po delší dobu. To znamená, že bychom mohli projíždět těma vrchařskýma prémiema víc. Projet jich víc, jsem chtěl říct. Když nás peleton dožene, takže tam pořád ještě nějaká šance něco bojovat. Jak se všeobecně jakoby předpokládá, že tohle je etapa pro specialisty na úniky. Většinou ty kopcovité etapy jsou jak dělaný pro spoustu úniků. Nicméně teď jsme v úniku my a nikdy nemá šanci. To by fajn, kdyby z této skupiny tak občas jako trochu někdo odpadnul. Myslím si, že to se asi úplně nestane. Všichni jdou zatím v takovém tom stavu, jakože jsou OK, že jako o nic nejde, všechno v pořádku, máme síly dost, takže dej si na nás pozor. A zatím to je bohužel vidět. Držíme se v té skupině, což je super, ale nedaří se nám v těch spurtech, v těch prémích. No nic, musíme bojovat dál. Jinak v cílovém městě Isolé, kam budeme dojíždět, tak tam i Tour de France začínala v roce 2005. A tu etapu vyhrál Giuseppe Guerini, který byl Ital. A který vlastně nastoupil zhruba kilometr před cílovou páskou ke sprintu a tu etapu vyhrál. Tak to je taková spíš zajímavost. Nicméně by teď budeme do tohoto města dojíždět. Pořadatelé z něho udělali město cílové. Tak. Jde se poměrně rychle, protože náskok nám nenápadně stále stoupá. Už je to 5 minut, nebo víc jak 5 minut. To je super. Jdeme poměrně svěžným tempem, kolem 45-47 km hodině, tak to je docela dobrý.
tak takhle aspoň ty závody jako nějakým způsobem jsou zajímavý. Zajímavý v tom, že si jedeme v únikové skupině, za náma hromada dalších cyklistů a nemusíme předvádět své výkony za pelotonem v buchvi, jaké vyčerpané pozici. Jo. Když se podívám, s kým ještě jako jedeme, tak jsou to všechno cyklisti, kteří nemají ambice na nějaký zajímavý umístění. Jsou to všechno cyklisté, kteří mají ztrátu jednu hodinu a několik minut. Něco jako my, co se týká puntíkatýho, teda zeleného drezu, tak tady jsme na tom s Dale Placem asi nejlíp my, to je 12. 15. místo. Puntíkatý, tak tím na 9. místě ze 17 body, tady je Kras, tady druhý se 40 a Devenint, který má 33 bodů na 3. místě, takže nepatříme tady k nejhorším, ale bohužel nebodujem. V bílým trikotu tady soutěží jenom Van Gils a Eghoff. No a pak tady jsou ty cyklisté v úniku, to jsme na prvním místě se 454 km v úniku, to je neskutečný. My jsme z celý tur už udělali skoro 500 km v úniku, jako, takže já si myslím, že aktivitou hýříme. Jako. Je pravda, že některých ty úniky byly za pelotonem, v té poslední horské prémii etapě to tak bylo, ale to se asi nepočítá. Takže teď nám nějaký kilometry taky možná nabídou. Koukám se tam teďka na ten profil, co je vpravo a vidím, že na té dvojce, ke který se právě řítíme, při tom sjezdu je šedivá část. Nevím, co to je. Nechám se překvapit, možná budem překvapený, tohle to asi nebude, kostky by to možná mohly být, nebo nějaká pištitá cesta. Z té hory uvidíme, za chvilku se to dozvíme. Tak, za chvilku přijde taky sprinterská prémie, takže získáme nějaký body do sprinterské prémie, protože rozhodně ta skupina ji projede jako první, máme necelých 5 minut za sebou peloton a v tom už to teda rozhodně nestihne. Tak. Pak už přijde to stoupání, relativně na to nejvyšší stoupání, na tu druhou, na tu prémii, na vrchařskou, označenou číslem 2. Tak, už se nám to blíží, máme 3 km do sprinterské prémie. Tady nevím, tady si bojovat nebudeme o sprint, nebudeme se zbytečně vyčerpávat, necháme si to do kopce, tu energii. Tak 4,5 minuty má peloton ztrátu na nás, takže ještě pořád je to relativně dobré. I když už jsme měli přes 5 minut, takže peloton nás dohání. Uvidíme, jak to bude teď, ale ten nás asi zřejmě dohání jenom v rámci toho, že se blíží ta sprinterská prémie. Takže i on chce nějaký body ještě urvat a bude tam o co bojovat, protože nás jenom 11 a myslím, že body získává prvních 15, takže to je dobrý. My jsme se zahákli za nějakého cyklistu, který asi úplně není nejrychlejší, ale to jako nevadí. Nějaký bodíky získáme, tak to je dobře. Podíváme se kolik, 8 bodů jsme získali, tak přidáme zase k těm nějakým našim 8 bodů, tak to je dobrý. Že jsme si trošku vypláceli červenou, ale to snad nebude do toho kopečka tolik vadit. Nicméně kopci nám tady přibývají malinko zprava i zleva, se nám to začíná tady tyčit nahoru, takže takový to první varování přichází vizuálně ze strany tohohle kraje. A za chvilku se budeme hřabat dopředu. Tak, už to je. Už začínáme stoupat. Nevím, jestli jsme zatím správným cyklistou zaháknutí teda. Jsme poslední, to se mi úplně nelíbí. Nicméně naše chvíle přijde zřejmě až po tom úseku, kde se nejde tak do takových procent. To je tam ta prostřední šedivá nebo modrá část mezi těma oranžovýma.
Tak, teď bude stoupání zhruba necelých 6 km ještě nahoru. V průměru nějakých 7,5 až 8%, což není vůbec nejmín, dalo by se říct. Tak teď právě tuto kvůli máme 5 km do vrchařské prémie a já už doufám, že tady se nám snad podaří něco udělat. Na té dvojce by to bylo luxusní, že ta dvojka skýtá víc bodů než 4 nebo 3. Přiznám si, že nemůžu se snědět se urvat. Předtím jsem se urval asi 1,5 km, předtím nestačilo to. Tady zatím jeden poslední, což není úplně dobrý, protože budeme se strašně dlouho jet rychle, než se vůbec dostaneme dopředu. Ještě 4 km a já už jsem to nevydržel a musím se posunout dopředu. Ještě bychom mohli využít toho, že všichni jdou pomalu. A mohli bychom jim trošku ujet, už přidáme tempo. To bychom mohli dát. No to nám to bude stačit. Já vím, že se nás teď všichni drží. Já se nechci ani ohlídnout. Já se úplně nemají, bojím se ohlídnout. Ale mohli bychom tím rychlým tempem přece jenom trošku tu skupinu rozbít. Energie máme dost. To za námi zřejmě asi tak. Ještě 3 km to máme do vrchařské prémie. Tak pojďme do toho. Krutká zatáčka. Stále koukám doleva, jestli jsme se utrhli nebo neutrhli. Všichni mají dostatek energie na to, aby se nás drželi. A to je strašně stresující záležitost. Jako, neštěte mě. 2 km od cíle a tady cíle do prémie a stále se všichni drží za mnou. Já věřím tomu, že se za chvilku přeze mě přeženou, tak jako to bývá zvykem. Já trošku přidám, v očekaném okamžiku. Tyhle, 6 minut. 7 vteřin. Teď to vypadá nadějně, 6 vteřin. 5, musíme přidat. Jsme zase v prčicích, 5 vteřin a teď nás zase všichni dojedou a předjedou. 5 vteřin, vypadá to, že... Jo! Aha, 5 bodů. Hezký. Hezký, hezký. Tak teď se necháme dojet. Protože to fakt neumíme, skopečka. Tak zákli jsme se. Tyhle, dobrý. Vodu. Tak, teď jsme určitě poskočili ve stupnici pořadí trošku dopředu a teď z kopce načerpáme další energii. Tak to bylo dobré, strategicky dobře vymyšlené, i když do poslední chvíle to nebylo jistý, ale ten nástup už dřív byl velice dobrý, že jsme všechny zaměstnali rychlou jízdou a pak jsme ještě zasprintovali, tak jsme se přece dostali do určitého drobného náskoku a ať jsem tomu nevěřil, tak jsme ho udrželi, jako jo, fakt dobrý. Tak a teďka opatrně z kopce dolů. Tady, teď jsme se trošku rozdělili, už jsme jenom ve 4 vepředu. Zbývajících 7 zůstalo vzadu se ztrátou 42 vteřin, což není v této hře vůbec jakoby málo, ale není to samozřejmě ve skutečnosti ani nějak tak moc zatím. Už nás malinko stahují a sjíždějí dolů 38, ale to nevadí, ono se to zase sjede určitě, už asi úplně nevadí. To je v pohodě, ať se to sjede. My teď musíme znovu načerpat energii a když s ní budeme dobře hospodařit, tak zkusíme další štěstí, no, že stále máme náskok necelých 5 minut před pelotonem. In front, he's the best placed in the overall standings. Tak, tady nám končí. Jo, tak to byl ten úsek, tak nevím, proč je značený šedě, jestli je to proto, že byl nějak abnormálně ve velkým sklonu, nebo nevšiml jsem si ničeho abnormálního, jiného. Tak, Egov nechce moc šlapat, ohlížel se, jestli někdo nevystřídá, to znamená, že ta skupina Van Gielse já za chvilku dojede a opět se zase sjedeme na těch 11.
Nicméně čeká nás další vrchařská prémie. Teď budou tři za sebou, jako je. To je docela dost dobrý, ale jsou to trojkový, takže tam těch bodů není moc. 5 kilometrů další vrchařský prémie, to je dobrý. Teď se někdo urval neskutečným způsobem, nevím jako proč teda docela, co tím jako sleduje, ale urval. Zaplať pánu, že jsme my v tom, jsme se urvali, teď nás jede 6 dopředu a to vypadá na únik, už máme 12 vteřin náskok před dalšími 5 a další stoupání do 2,5 km, takže to opět to rozjedem tak jako předtím, že energii máme. Tohle to není úplně dobrý, strašně rychle spurtuju mohli. Ještě 1 kilometr, pojď. Tyhle, teď jsme se dostali mezi ně. Jdeme rychle, jenom dva. Jdeme rychle, 1 kilometr. Minuty, 5, 6. Ještě trošku radši pro jistotu. Jo, a máme další 2 body. Tak to je skvělý. Tyhle, to je lepší, než jsem si myslel. Tak, necháme se táhnout. Tak teď se tam to celé rozdělilo, už nás není 11, už je nás 6 a 5, ta skupina těch 5 zaostává už minutu za náma, což je poměrně dost. My teďka teda se pokusíme udržet ten náskok, před pelotonem stále ještě máme víc jak 4 minuty náskok, to znamená, že by se nám mohlo podařit ještě ty 2 vrchařské prémie uhrát s touhletou skupinou. Když dočerpáme energii, tak by to mohlo jít na další bodíky, ty. Musíme takhle vydržet, jako jo. Musíme takhle vydržet. A mohlo by to být dobré. Už máme jenom 5 soupeřů na boj o ty body a to bude zanedlouho. Pár kilometrů a budeme bojovat o další. Tak zatím etapa výborná, zatím se nám relativně daří. Máme splněno to, co jsme, nebo nemáme ještě splněno, ale relativně jsme si splnili to, co jsme chtěli, to znamená, že získáváme nějaký vrchařský body a to je úplně super. Takže jenom paráda, jenom takhle houšť. A musíme vydržet. Je vidět, že nám ten den pauzy neskutečně pomohl. Že ten první týden, co jsme jeli, nás neskutečně vyčerpal a ty horské prémie nás úplně vydundaly. To bylo evidentně vidět. Tak, teď jsme se zase všichni sjeli. Tak měli jsme náskok minutu a už jsme všichni 11 pohromadě. Nicméně nás docela peleton začíná dohánět. 3 minuty, už místo 4, teď máme 5 kilometrů do vrchařské prémie, takže zase zkusíme nasadit nějaký ostřejší tempo. Teďka to zkouší Sanchez, ale snaží se ho všichni držet, tak je to dobrý. My se držíme jich. Nevím, proč taky všichni strašně spurtujou, ještě brzo, strašně moc. Už to vypadalo, že se znova rozdělíme, ale bohužel jsme se nerozdělili. Tak, Devenint zatím se snaží být hodně aktivní, což nám prospívá, že se za ním vezeme. Celý 6 km do toho. My teďka se přidáme. Pokusíme se zase províc něco podobného. Tam je to stoupání je teďka větší a pak bude na té modrý trošku ne tolik procentuálně vysoký. Teďka trošku
jako tempo držíme my, ale otázka je, jestli děláme dobře, ale to vydržíme. Chtěli bychom, aby se to zase trošku trhlo. Protože v tom spurtu nevím, jestli dokážeme kilometr, jde to poměrně rychle. Třeba bychom znova zvítězit sprint ve vrchařský prémii, už je to kousek a teď tadyhle ty je. Aspoň bodík. Ty vole. Ne. Nepovedlo se. Já si nic dělat, zkusíme to zase. Wasenhagen zatím jede výborně, snaží se sprintovat i z kopce. Tak proč ne? Naše skupina stále stejně početná. A máme tady další vrchařskou prémii. Ty vole, jak to? Ty vole, jak to? Tak, to je v prdeli tohleto. Když jsem se držel vzdě v háku, tak jak je možný, že mě takhle to... Proč mi nejede? Jeď? Co se stalo? Ty vole, co to bylo? A jsme v prdeli. Musím aspoň dojet, ale si to půjde, nevím. Ty vole, tak tohle je tohleto možné. Taková tragédie, ty jo. The breakaway is losing its lead. It's going to be difficult for them. No, tak tohle se teda nemělo stát. Jak jsem mohl spadnout, když jsem jel v háku normálně? Nechápu, neumím to pochopit. Neumím to normálně pochopit a jsem z toho úplně pav. Tady mě teda hra naprosto převezla a vůbec nevím proč. Opět přicházíme o další bodíky. To je strašná škoda, hrozná škoda. Jsme zranění a docela dost. To je škoda. Co dělat, ale ten náskok se nesnižuje, i když jedeme poměrně rychle. Teď samozřejmě nám bude ta energie hodně mizet. Já jsem o ně potřeba se chytit, jich, abych mohl jet s nima z kopečka, protože z kopečka to nevím, tam budu strašně ztrácet. To mě teda docela štve. No tak vidíte to, jak se z pohodové etapy může stát tragédie, když se spadne. Takhle to vypadá i v reálu, kde se mnozí favorité těší na to, jak dobydou žlutý trikot, anebo prostě jakým nějakým způsobem pojedou dobře. A pak stačí jedna chybička, jeden pád a všechno je úplně jinak. Všechno je úplně ztracený. Aspoň se chytí tohohle, já nevím, jestli ten pojede z kopce dobře. No, aspoň že doufám, že pojede z kopce dobře. Ale jde strašně pomalu na mě, tě. Se mě chytil, což je na jednu stranu dobrý. Mohl bych ho vytáhnout na ten kopeček ještě. Tak pojď. Pojď. Tady z toho kopečka si jdeme spolu. No jo, já vím, že mi dochází energie už zase. Už zase vrací zpátky to, co
jsme prožívali v deváté etapě a předcházející. Se to mělo přehoupnout. Bych potřeboval, aby se to přehoupl na druhou stranu. Si nedržíte, dobrý. Nicméně... Musel zpomalit. Minutu 43. Tak když si to přehoupne do toho skopečka dolů. Tak až teprve tady asi zřejmě. A teď bychom mohli načerpat nějakou energii. Potřeba, aby se mě nedržel, ale by mě předjel. Jo, dobrý. Jsem se ho chyt. Teď jen dolů. Tak, máme ztrátu 2 minuty na vedoucí skupinu, kde je 9 cyklistů, a které jsme ještě před chvíličkou byli. A z nepochopitelných důvodů jsme spadli při jízdě v háku a teď si to neumím vysvětlit proč, ale stalo se. No nicméně, to úplně nevadí, my nejdeme na celkový pořadí, akorát mě to trošku mrzí, že jsme vlastně se vyřadili z boje o zbývající vrchařské prémie, ale tak nějaký body jsme získali, takže nějaký ten cíl jsme si splnili, což je dobrý. No, z kopce nám to takhle v závěsu jde daleko lépe a daleko rychleji. Kdyby to zůstalo jenom na nás, tak si myslím, že je to hodně špatný. Nepřibližujeme se, ani se možná moc nevzdalujeme, ale nicméně nás dojíždí peleton, který už tam za náma řádí, ale to nám až tak úplně nevadí. Já si stejně myslím, že ten peleton tu skupinu nakonec dojede, takže zase u nic tak moc nepřijdeme. Google mi nejde tak rychle. Takže se za ním držet opravdu znamená, že nás peleton dojede a ta skupina vepředu nám ujíždí. Nicméně aspoň takhle dočerpáme nějakou energii před tím posledním stoupáním. Čili myslím, že nás čeká ještě jedna vrchařská prémie, mám takový pocit. Vyměnili jsme našeho jezdce, který nás táhne. Necháme se táhnout pelotonem. Tady to lítám zprava doleva, nevím, jak to mají nastavený v týře, ale myslím si, že v tom předcházejícím ročníku to bylo fakt hodně lepší. Teda. Já se držím cyklisty, který je tam ještě dokud daleko lepší. Tak, ještě jedno stoupání bude k dvojkový vrchařský prémii a tam bohužel už jako bojovat nebudem. Obodíky, nedá se nic dělat, je to škoda. Je to pro nás varování, že si musíme dávat pozor a musíme být neustále připraveni a ve střehu. Musíme to nechat být, aby se tohle už nestávalo a mohli jsme další body získávat v dalších etapách. This last climb is classified as second category. The first rider over the top will score 5 points for the polka dot jersey classification. Tak, teď už v podstatě to pro nás znamená konec práce. Musíme nějakým způsobem aspoň ucházejícně dojet do toho cíle. Co zatím vypadá docela dobře, jsme na 59. místě, ztráta je 2 minuty 20 na vedoucí skupinu. Byl bych rád, kdyby se trošku snižovala, ale
tam ten zájem asi tak velikánský nebude, tady po Letonu zase, jak vidíme, tam není nikdo, kdo by dělal na celkový pořadí, takže uvidíme, jak to dopadne, možná, že skupina nakonec ten únik uhájí, nebylo by to poprvé, co se to stalo už v této hře, v předcházejících etapách. Be careful, guys. The descent doesn't begin straight after the summit. There's 3 kilometers before the road really drops. Tak Bardet, Pedersen, Pidcock, panečku. To jsou jména. Tak už se plácáme vzadu a občas mi to připadá, že se nemůžeme dostat dopředu skrz to množství těl a bicyklů. Ale myslím si, že jinak, když to mám zhodnotit tu etapu, protože se blížíme skutečně do závěru, tak si myslím, že jsme odvedli skvělou práci, že se podařilo naplnit to, co jsme si už říkali několik etap předtím, získat v každé etapě aspoň nějaký vrchařský bod a dneska jsme ty body získali. Tak to je dobře. Uvidíme pak, kam jsme se posunuli celkově, jestli bodovali i ti před námi nebo ti za námi, jestli se nám podařilo se posunout. Měli jsme 17 bodů a myslím, že jsme byli 7 nebo 8. Takže budeme moci zjistit, kam to a kam jsme se posunuli, ale já doufám, že jdeme pomalinku nahoru, tak pozor, zase nějaký průsel. To je zase ten samý případ toho, že prostě hold dvíme energie i toho tomu. Já si nic dělat, takže my prostě pojedeme svým tempem a hotovo. Teď už prostě nám nic nehrozí, tak jsme si svý body získali a nebudeme vyčerpávat energii, aby jsme měli body zase na příští, do příští etapy, dát body energii do příští etapy, kde budeme určitě získávat další body. Já se jenom podívám, co nás čeká za etapu, čeká nás rovinatá etapa, ale podle nákresu by tam měly být nějaký vrchařský prémie, ale jenom jedničkový. A hned na začátku by měly být minimálně 2, pokud to teda udělají tady vývojáři této hry taky stejně. Takže tam bychom mohli zabodovat o další 2 bodíky, když by se nám to podařilo, což by bylo úplně super. Je potřeba někoho dohnat, aby jsme z toho kopečka jeli zase s někým v háku. Nebo se s někým prostě povezeme. Ještě chvíli úplně do kopce, tak já doufám, že to nám bude stačit a pak už opravdu jenom z kopečka. Tak. Letárna moc nepospíchá, takže myslím, že tady nám hrozí, že by nám došla energie, takže tady je 11. etapa, kde vlastně budeme v polovině celý Tour de France. Bude rovinatá, takže po ty kopce do si se všichni budeme moc lehce odpočinout, což je super. No a pak samozřejmě přijdou etapy horský, to už budou Alpy a tam si myslím, že to bude hodně zajímavé, už se mi docela těším a věřím, že se nám podaří ještě nějaký bodíky urvat. Tak máme nějakých 25 km do cíle, což je opravdu už kousek. To už teče jako voda. Teď si jdeme kopec a vlastně pojedeme z kopce dolů, to znamená, že by to mělo utíkat daleko rychleji. Ty závodníci z kopce dolů jsou rychlejší, takže za chvilku máme cíl a uvidíme, jak jsme dopadli. To jsem fakt natěšený, já jsem zvědavý, jestli se nám podařilo se posunout trochu dopředu aspoň v bodovací soutěži o nejlepšího vrchaře. No a za námi jsou takový jako Schultz, Kellerman, Guero, Trentin, Johansson. A nám je hodně cyklistů, kteří mají hodně velkou ztrátu. Přijde mi to na kopcovitou etapu docela hodně rozbitý, ale je pravda, že už jsme v polovině tour a někteří jezdci už jsou unavenější, takže i ta kopcovitá etapa, ne přímo horská, může dělat problémy a můžou nedostatek už sil a můžou zaostávat trošku. Mám 6 minut, máme ztrátu na vedoucí cyklisty. Je to hodně rozbitý, je to po jednom, po dvou cyklistech.
jenom první skupina má 6 a peloton má 31 cyklistů, ale pak už zase je to po dvou, po třech, max po pěti. To jsme právě my, po těch pěti tady. Counterattack at the front of the peloton. Právě to, že někoho ještě možná dojedeme. Už nás bude víc než 5. No, ano. Zase bude zřejmě 7. Možná. The descent will soon be over for the front of the race. The stage will probably be won in a mass sprint. Tak, teď bude malinkatý stoupání, jak vidíte na tom profilu, a pak už to bude z kopce až do cíle, takže etapa je v závěru. Když ji zhodnotíme, tak určitě je to velký obrat proti tomu, co jsme prožívali na posledních 3-4 etapách. A já věřím, že to bude takhle pokračovat dál, že se nám podaří bojovat ještě až do Paříže. Věřte, sledujte, lajkujte, odebírejte. Myslím, že to bude ještě zajímavý, že se ještě popereme o trikot. Nabíráme ztrátu, už to je 7,5 minuty. Watch out, he's going on the attack. Já se nic dělat, ale only 5 kilometers left for the head of the race. Tak, 12 kilometrů do cíle. To má zřejmě ta první skupina, trošku víc. Ty vole, zase řekněte, jak to má nastavený na tom, že ta jízda v háku prostě je, mě někdy připomíná jízdu jako žralýho, jo? Vlastně od pangejtu k pangejtu, jo? Who will win today? Poslední 10 kilometrů. Tak to už je opravdu úplný závěr etapy, před námi nikdo, široko daleko, takže nevím, jestli má smysl ještě sprintovat a ubírat se o energii. Nevím, jestli energie se přesouvá taky z etapy do etapy, jestli nějakým způsobem je zohledněný, jak člověk dokončí etapu, s jakou energií, a jestli se na to nějakým způsobem odvozuje, co se týká výpočtu energie na začátku další etapy. Rozhodně potom dní volná jsme měli hodně energie, to bylo super, protože jsme taky dokázali ty vrchařské prémie některý ujet dobře, zabudovat. Teď si aspoň nechám takhle ty energie víc a to už dojedeme těch 6 km bez problému, nebudeme nějak vbláznit a sprintovat, jsme 53. No, nějakou ztrátu mít budeme, ale nemá cenu to hrotit, nechme si energii i do dalších etap, pokud to tak teda funguje, což bohužel nevím, možná to někteří z vás víte, tak mi to napište, jestli to fakt takhle funguje, že když si ušetříte energii z jedné etapy, tak se vám to vyplatí pak v té druhé, že ty energie máte jakoby víc. Tak už máme některé v cíli, jsem prokecal vítěze, takže nevím, budem se muset podívat na stupně vítězů, kdo vyhrá v této etapě. No, my jsme se dostali teď do nějaké skupiny zhruba 8 jezdců, ztráta 9 minut na vítěze, což samozřejmě neznamená ztrátu 9 minut celkově. Máme 3 km do cíle, jsme v cílovém městě Izoire a za chvíličku už bude po všem po 10. etapě Tour de France. Necelý 2 kilometry, tam už vidíme označení posledního kilometru a nebudeme to nějakým způsobem přehánět, dojedeme naprosto v klidu, nám celkový pořadí nic neřeší. Takže šetříme energii na zítřejší rovinatou etapu, kdyby měly být, ale teda jakoby, kdyby měly být taky vrchařský prémie, i když jenom 4. Tak, jsme v cíli, cílová kamera nás snímá, nazdar, jsem se praštil, dík. A už jsme tam. Tak, dojeli jsme. Za mě super dneska. Jsem hodně spokojený, takže
palec nahoru, si myslím, když ten závěr po tom bouráku teda byl škoda takový hloupější trochu, ale to se stane. Já si nic dělat. Ještě by mě zajímalo potom to zranění, jak ovlivní člověka, nebo jestli ho taky trošku vylečej, nebo nevylečej, nevím, uvidíme. Tak teď se pojďme podívat na ten poslední, to nás asi úplně nezajímá, tady jsme se táhli strašně dlouho v té trojici a pětici, takže to je úplný závěr, teď mě zajímají celkový výsledky. Jo, nejdříve stupně vítězů, tak podívejme se, dneska tam máme úplně jiný dres, takže etapu tentokrát vyhrál Egghoff, mě tak prosím, to jsou věci, zastupce tohle týmu ještě nebyl na stupních vítězů. Tak, ve žlutém trikotu určitě dál, to je Pogačar, to je evidentní, to si jen potvrdíme přesně tak. Jdeme na zelený trikot, Lotto Destiny, tak tady si myslím, že bude pokračovat Evan dále, ano, je Evan, ano, bude pokračovat zelený trikot už po několik etap, takže tam se nic nemění. A puntikatý trikot si myslím, že se taky nemění, že ho dál bude držet Pogačar, protože je nedostatečný náskok z té horské prémie. Tak, viděný trikot, pojpáky na Pogačara. Takže tady se taky nic nemění, všechno zůstává při stejném. Tak super, tam bychom měli postupně vítězů za sebou a teď se podíváme na to pořadí a jsem netrpělivý toho, abych se podíval, jak jsme na tom celkově. Takže celkově jsme 63. a máme ztrátu hodinu a 46 minut. Skoro 2 hodiny máme ztrátu na vedoucího Pogačara. Sakra. A teď pojďme na ten puntíkatý. O 2 místa jsme se posunuli nahoru, na 7. místo máme 24 bodů, takže to je super. Sanchez nám trochu utek, ten měl předtím 20, takže získal 9 bodů někde prvý týden, takže ten skočil dokonce o 3 místa nahoru. Takže máme stále co dohánět, ale nicméně je to ještě na to Pogačara dost daleko. Máme co dělat, no nic. Já vám moc děkuji za sledování, určitě si myslím, že to mohlo být dneska daleko lepší, než to bylo předtím a že mi budete držet palce a budete sledovat, odebírat a lajkovat a seniori všech zemí, spojte se, pašte a pojďme se těšit na další etapu. Mějte se pěkně a čau, ahoj.